Počátkem roku 2018 jsme se sešli se starostou Mikulova Rostislavem Košťalem, aby nás seznámil s aktuálními investicemi města. V předchozí reportáži jsme vás informovali o plánovaných opravách v historickém centru Mikulova. Ve druhé části se zabýváme zejména rozvojem a rekonstrukcí sportovišť. Dalším plánovaným projektem je zbudování nového sportoviště a následná směna prostor s tenisovým klubem, který se momentálně nachází v centru Mikulova. Usilujeme o to, abychom s tenisty směnili ty vybudované kurty za tady tenhle areál. Tento areál není v souladu s územním plánem, tím pádem oni se nemůžou nějakým způsobem rozvíjet a je potřeba to vyřešit. Takže to řešení je takové, že my vybudujeme nový areál, tohle vezmeme do vlastního majetku a tak, jak jsem mluvil o těch investicích Národní dům a knihovna, tak to zapojíme vlastně do toho jednoho velkého projektu. Nové tenisové kurty by se měly nacházet v areálu historické Bažantnice. Je tu v plánu vybudovat 6 tenisových kurtů, které se následně zakryjí. Měla by vzniknout krytá hala, řekněme 2 až 3 tenisové kurty zakryté, 6 otevřených antukových a u toho ještě parkoviště, záchytné parkoviště pro 300 vozidel. Takže tenhle areál se využije tímhle způsobem. Sledujeme tím jednak tu směnu s tenisty za areál, který mají v centru města, a také dlouhodobě nás trápí právě problematika parkování v centru, a protože nemáme žádné záchytné parkoviště a nemáme kam navigovat ty vozidla a turisty, tak jim tady vytvoříme parkoviště pro 300 míst. Vedení města plánuje v tomto roce také připravit projektovou dokumentaci k novému koupališti. To by chtěli mít do příští sezóny zrekonstruované. Koupaliště už dozrálo prakticky, je morálně zastaralé, ale i technologicky zastaralé a my teď stojíme před otázkou, jak s tím naložit. Hledáme investory, hledáme partnery do nějakého potenciálního PPP projektu, nicméně už jsem vedl diskuzi s zastupiteli, že v případě, že nenajdem partnera strategického do koupání v Mikulově, tak bychom opravili koupaliště na vlastní náklady. Mám už na stole asi 3 studie, které už nás vedou k nějaké filozofii toho místa, jak s tím naložit, jak to předělat, aby to bylo moderní koupaliště, a všechny ty studie hovoří o částce zhruba 30 milionů korun. Mikulov je turisty vyhledávaným místem také díky cykloturistice, která je čím dál více populárnější. Vedení radnice této skutečnosti vyšlo vstříc a v jižní části města zbudovalo novou cyklostezku. Dlouhodobě se věnujeme cykloturistice v Mikulově a toto je poslední etapa, kterou jsme v loňském roce vybudovali, a spojuje město Mikulov, navazuje na cyklostezku, která vede do Rakouska, a spojuje Mikulov s Mušlovem. Právě Mušlov je místem, které se v nedávné době začalo velmi živě rozvíjet. Proto se vedení Mikulova rozhodlo postavit zde novou autobusovou zastávku. My jsme se rozhodli kvůli bezpečnosti vybudovat samostatnou zastávku nebo nově zastávku. Ta stávající zastávka je přímo na komunikaci první třídy, která je velmi nebezpečná, a protože nám Mušlov omladil generačně a děti chodí, jezdí do školy, musí chodit po nebezpečné komunikaci přes křižovatku na zastávku. Takže jsme se rozhodli, že vybudujeme zastávku, máme ji vyprojektovanou nákladem zhruba 6 milionů korun. Tady vybudujeme moderní zastávku a budujeme v těchto místech, tak aby nemuseli ty děti na tu komunikaci vůbec vstupovat, nebo občané, aby nemuseli vstupovat na tu komunikaci. A protože Mušlov se začal rozvíjet, dokonce i turisticky a i podnikatelsky, tak teď zpracováváme projekt na vybudování kanalizace a vyřešení odpadních vod, protože tam je to všechno řešené jímkama, což určitě nám dělá starosti, tak připravujeme teďka projekt na odkanalizování. Tak řekněme, že se bavíme asi o částce 15 milionů korun, které v nejbližší době chceme tady proinvestovat.